Čau, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je z Fortniteu a nemůžu mít rovnou se na to, akorát se dobrý uvolním myš. Dobrý, nějaký nový mod, no a on zase z Fortnite dělá srandu. Co tohle? Co tohle, dobrý, nezajímá. To není špatný skin. Bolt. Jako vypadá to dobře, ale... Tyhle, co je tohle? Tak to se mi třeba vůbec nelíbí, tenhle skin. Ok, dobrý. Je tady nový lobíčko, jak jistě všichni víte. Tak se sedem podívat na ten polárník. Je ještě nový vík. Toho celkem hodně, no, prej, podle všeho. Takže ta příšera, nebo co to bylo v tom Polar Peaku, tak to prej uteklo. A takže je to prej úplně rozebořený, co vím. A prej to uteklo mimo mapu, je to prej asi tak dvakrát větší než ty stopy v tom baráku, tam jak byl Greasy. Tam jak je ta kotva a všechno, tam pod vikingskou vilou, já vám to všechno ukážu. Všechno bych vám měl ukázat. A jestli zbyde čas, tak se můžu tak ještě do tohohle videa... Ne, já v tomhle videu vlastně asi natočím jenom... Asi tady natočím jenom novinky z Fortniteu. A potom dohrát Battlelands. Teda ne Battlelands, co to plácem, zase zahovadím. No, budu hrát Kingdom New Lands, nebo jak se to jmenuje. Když tak změnili grafiku vody, anebo jsem úplně slepý a nevšiml jsem se toho. Jak vidíte, tak tady už ten Polar Peak je fakt rozbořený. Takže je to vidět, no. Já když tak to ještě natočím. Je to dobrý. Takže první ten barák. Barák to je tenhle. Tady ten. Ale ten ukážu až potom. Takhle vypadá ten Polar Peak teď. Což je úplně šílený. A někde by tady měly být stopy, které vedou pryč z Poláru a ještě z celého toho světa. Ale... Nebo z celého tohohle ostrova. Ale nikde ho tady nevidím, takže já nevím. Takže jsem to od kámoše. Takže nevím, jestli, co je na tom pravdivý. Takže, tak nevím. A zkusím to najít. Doufám, že to najdu, ale... Až takhle ty vole. Čau, kámo. Co dělá ty vole ten frajer? WTF. Chudák, on neměl zbraně, ale jako byl tady nějaký s tou zbraní. No tak teď nebudu řešit, jako jestli to bylo chudák nebo ne. Prostě neměl štěstí, no. Ale to nevadí. Takže. Tady je čestka, dobře. Dobře, čestka, s který mi napadlo vůbec nic dobrýho, no. A dobrý, další čestka. Big shield. Dobrý, jako já se tady trošku se nalutím, kdyby... Já vám to chci ukázat v té jedné hře. No, dobrý. V té jedné hře vám to chci ukázat. Všechno asi. Takže jako nechci úplně umřít hnedka, aby jsem to nemusel moc natahovat a mohl bych ještě natočit trošku z těch toho Kingdom of New Lands, nebo jak se to jmenuje, Kingdom New Lands. A co je, co tohle? To je jako jenom textura? Jo, asi jo. No nic, žádný jiný český už mě asi nezajímají. Matra mám celkem dost. Jo, ta, aha, tyhle stopy. Tak
Ty vole, ty jsou fakt mega velký, kámo. Tak ty jsou fakt mega velký, ty vole. No, jako dobrý, no. Kámo. WTF. A jakože by tady byly jenom dvě. Jako dobrý, no, dvě stopy. Tady zatím teda vidím. Tady je třetí. Dobře. Dobrý, no. Kámo, to je divný. Ale hlol. Tak ty vole, teď nevím jako, co mám čekat v tepiku dál. Jako... Tohle to já si tak tisíckrát menší stopa než tamto, hej. Halo. Jo, tady, kdy šla, nebo to šlo, to monstru. Počkej, ono je to i na mapě. Lol, a jo, ono to je i na mapě. WTF. Tak to třeba nechápu, proč dali na mapu. Ale okej, tady to končí. Tady ty stopy končí. Tak jo, no. Tak já jdu asi na vikingskou základnu. A se doufám, že tam umřu. Nebo jako... Chci umřít, abych mohl natočit tamto, že? Změnou si myslím, že je na to úplně skvělý. No, dobrý, mám matros, tam asi vstavím. Ty vole, proč to staví nade mě? No. Nechci hlavně teďka umřít, jako nechci to úplně stříhat. No, ani nemůžu. No to je jedno teďka. Aha, já se to nemusím ani stavět. Ale ty stopy jsou fakt hodně divné. Jako proč jsou tady pět stop? Jako pět stop, no. Není to úplně jako pět stop udělá ta příšera a odejde od spoláru až mimo mapu. Tak to je celkem dobrý, no. A my chceš jako říct, že tady není nikdo, jo. Kdybych našel možná nějaký glidery, by to nemuselo být. Jo, mám lampčku, tak to je dobrý. Tady byl totiž někde airdrop a já se zatím airdropem vydám. Dobrý. Protože tam by nějaký lidi být mohli. Přeci jenom airdrop. Já se ho označím. Ne, on už tady jako spadne. On spadnul, nebo dopad, děláš se srandu. Jo, jsou tady lidi. Nice. Jop. Doufám, že je nezabiju. Ne, já nechci zabít. Kde jsou? Kde jsou ty lidi? Tak je dobrý, no. Tak já se otevřu. Ale já chci umřít. No ano. Mě teda pomohlo. Ale jo, to je dobrý. Tady nějaký frajer. Zabij mě! No, hurá! Tak co, doufám, že máš jeden kill, protože jsem ti ho fakt přál. Když jsem ti ubral za 80 a máš 54. No, nevadí.
To jsou všechny novinky, co zatím vím, ale asi novej mod by mohl být teda. Což teda je, když už tady byl. Ale dá se říct, že je novej, jakoby. Nové přidanej. Ty vole, 10 minut, tady dělám jednu blbou hru. Tak to je dobrý, no. Aha. Počkej, já jsem celou dobu neměl zaplý mikrák, jo. Tak ten si tam rychle zapnu ještě. Dobrý. Teď by měl být slyšet líp zvuk. A jdeme se zahrát tohle. Doufám, že jsem... Já si to zapnu přes Epic Games. Pěkně. Dělejte, zapínej Epiku. Je to ono, yes. Dobrý. Ty jo, kdyby byl update, já bych se zavraždil. Jako jo, už jsem to hrál. Někdy. Někdy jsem to už hrál. Nevím úplně, jak to vypadalo. Teda, jak se to hrálo. Takže to pro mě bude nějaká taková jako novinka. Ale já se to stěším trošku. Jo, nice. Už tady jsem? Yes, už tady jsem, nice. Jo, furt si to pamatuju něco. Oh shit, tak to je dobrý. To se ještě pamatuju, že tady bylo. Ty vole, jestli to fakt ještě musím slovit. Jsem v reprákách. Dobrý. Tady jsou moje coiny nějaký asi. OK. Tady budu. Jo, aha. Čím to je? Počkej, co? Co to je za tlačítko do prdele? Hold light of fire. To je jiný. Hej, jak jsem to udělal? Čím? Aha. Dobrý. Takže je to šipkou dolů, kterou jsem tady celou dobu mačkal. No a berte peníze. No, tady máte luk, vy svině. Zabijte ho. Zab toho králíka, hajzle. Zab toho druhýho králíka. Jo, dík za peníze. Dobrý, tady máš kladívko, dělej, běž pro něj. Šup, šup, šup. Tak to vypadá ještě furt dobře, protože to je celkem stará hra už. Jasný, teď sem ten týpek přijde a začne to tam... Lol, penízky, for free. Jej, zkus postavit tohle dřív. Dobrý, nice, kámo. Sice už nemám tolik peněz, ale nikdo tady není. Ale nevadí. Kámo, chtěl by to, aby ten lučišník šel sem. Jako jsi chtěla, no, trošičku. Co mám dělat jako s tebou, týpko? Dobře, mám jít za ní asi. Dobře. A co mi ukážeš? Jo, aha. A jo, vlastně. Tady jsou tyhle domorodci. Jste se vzali všichni ty coiny? Jo, oni mi to ještě. Hoď mi taky. Ty nemáš peníze. Ne. Škoda. Jasně, takže mám koupit další luky. Najde. Nice, to jsem zase něco dofailil. Dobrý. Mám jít zase za ním, jo. Mám zase za tebou, jo, týpko. No já už nemám. Já už nemám. Peníze. Nemáte vy? Co? Ne? Ty oni nemají peníze. To je dobrý, no. Kámo, já nechci za tebou, ale... Já se tady chci projít. Oh, yes, to ten ten obchodník. Ten mi bude dávat různý věci, nebo... Jo, já vím, co mi dá. Mi dá peníze, protože... Aby u mě mohl jet, že jo. Teda, ne jet. Co to zase plácám? Aby u mě mohl přežít.
Jasný. To dává smysl. Kámo, sorry, nemám na tebe peníze. Počkej, ne, oni se vlastně budou chodit ty monstra. Tak já ho sem zaplatím. On tady chce totiž přenocovat. Tenhle frajer, který sem pomalu jde. Ten kund by se mohl najíst. Je to celkem dobrá hra. No dobrý, a teďka už mi dáš peníze. Kámo, co? Dáš mi penízky? Co? Ne? Ještě ne? Až bude noc, jo? Ty jsi takový, chci peníze. Ne, nechci, nejsem chybrá, přece. Ale zničí u potůčku, jo. U potůčku se bude moc dát dělat, myslím... obil nějaká farma, jo, tady bude farma, myslím potom. Nemám peníze, nemůžu dát nic, kámo. Druhý den. Vy samozřejmě nemáte žádný peníze, protože jste divný, že? No. Dobrý. Já jsem, nevím, proč jsem mu dal nějaký peníze, dobře. Tady dojdu k tomuhle domorodcoj. No. Nemáš nějaký navíc? Co? Ne? Dobře. A ty? Nebo ty? Kámo, vy lučišníci máte víc těch blbejch zvířat. Hoši. Máš? Jo, máš, nice. Tak to jo. Ty vole, neumíš se trefit do... Kámo. No konečně, kámo, frajer seš, totální, největší pán seš, trefil jsi to, fakt, ty vole, jsi nejlepší. Co, nemáš za něco, ne? Co staví tyhle vůbec, ty hradby nějaký? Co to je? Jo, to je na ten katapult. Ne, aha, tak není. Aha, takže teďka seš jako lepší, jo. Tak, dobrý, můžeš začít stavět. Tam to je prostě hrozně pohodová hra, no. To je prostě to je všechno. Co od téhle hry můžeme něco počekávat. Ahoj, kámo, to už bude zase noc. Ten kůň už mě začíná fustovat. Jako tady není tráva, jo. Jo, tady někde vzadu úplně bude portál, myslím. A budou tady takový svině, který mě budou uždibávat a budou mi... O, a jo vlastně! Tou lodí se odsaď můžem dostat, myslím. Jestli si to furt pamatuju. Jinak, co? Hej, what the fuck? Jo. Furt si to možná pamatuju. Trošku. Tady někde by měl být totiž... portál, ale on je hrozně daleko. Jo, teď vezmu nějakou mapu, ne? Jo, dostal jsem mapu, což je super. Ale nevím, jak ji otevřu. Další truhla s penězma, kámo. Ty vole, já budu mít úplně plnej ten měšec. Tady jsou domorodci. Nice. Pojďte pro peníze. Dělej, ale běž domů. Rychle, šup. Ty mi dej ty peníze zbylý. Co ti zbyly? Tak kámo. Už by tady jako mohly být tam ty zlí. Jo, tady už jsou. Už tady budou za chvíli. Jo, tady. Tady je ten portál někde. Počkej. On je na druhé straně. Tak moment, jestli já... A jo, vlastně, ty se mě jdou po mně, takže bych je našel někde tady. No tak to je v pohodě. Aspoň vím, že tady je tady to pro domorodce, což je super. Tady sice je to úplně nikde v háji ode mě, ale je to dobrý. A my byste si mohli pospíšit trošičku. Jako, nebudu vám kecat, ale trošku mohli, no. Ježiš, nebuď uhnanej, jsi před chvílí. Dobrý, tak se najez.
No, že to přejde. Dobrý, už se snad. Ej, další noc je za mnou. A teď si můžu upgradenout hodně, hodně, hodně věcí. Já se koupím tuhle loď, ne? Tak, dobrý. Tak můžete teď začít stavět, ne, hoši? Ne? Ne? Tak pojďte, fréři. Král je doma. Díky za nějaký ty peníze, jo. Ať to je proto, že potom on může přijet znovu, totiž. Oh yes, mám větší kolony. Úplně nejlepší, hoši. To je fakt, kámo, potřebuješ větší kolony. Ne. Jednoho tohohle chci. A pak tohohle chci. A ať upgradenou tuhle... Tohle z toho potřebuju upgradenout. To se vyplatí. Tady už nikdo není. Nice. No nevadí, dobrý. Nemá někdo tady třeba kojiny? Ty ne. Ne. Ne, nahoru. Nahoru ty nemáš? Bys tady mohl zabít králíka? Ne, dobře. Nikdo tady u mě nemá nic. Nevadí. To vůbec nevadí, že jo? Má pohodička. Ach jo, aspoň, že mám dobré věci. Počkej, já už jsem jako přišel tam ty, kteří byli úplně hrozně daleko. Nebo ještě jako ne. Ještě jsem asi nepřišel. Ty jo, oni se ještě nepřišli. Frajeři. To už je zase noc, dělaj si srandu. A co ty u té lodi? Jak jste pokročili? Já tady dělám všechno, co můžu. A to ještě snad uděláte. Jako ta loď je fakt hrozně složitá. Nebudu vám lhát, ale fakt je no. Já ji zkusím postavit nepostavím off screenu, protože to je myslím to, že tím končím. Myslím už. Tam ale za nejde víc za 12 minut dohrál celou hru. To je prostě blbost. Yes, mám lepší hradby. Mám nejlepší, co se tě můžu mít. To je úplně nejlepší. A jako žádný králíčice tu nejsou. To je na nic. Oh shit, už to můžu zase upgradenout. Nejhorší je ještě ten měsíc červený. To jsou fakt ty animáci, které tady ještě zatím žádný nejsou. Jsou hrozně agresivní. Jo, x-ek je tady hodně, ne? A mi nechceš zalíst do toho? Dovnitř? Třeba? Kam jdou? Kde až jsou, hej? Lol. To je jako, že takhle rychle je noc, jo. Kámo, není to nějaký zabugovaný? Jenže by tady správně měly být nějaký příšeráci. Hej. Aha. Dobře, čtvrtá noc a ani jeden příšerák tady nebyl. To je super. Tak jo, co? Jo, to vydám ten coin, co můžeš přijít za příště. Tak to tady si rozšířím. Oh yes. Mám jeden coin. Yes, už jsou tady tyhle. Jsou sice nejdražší. A to pole mají, myslím pak jeden. To pole mají tady. No čau. Jo. No nic, já si myslím, že by to mohlo být už všechno pro tohle videjko. Takže uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím zase čus.